Dobrý den, přátelé. Je tu druhý májový den, úterý a zcela mimořádně mimo zažité schéma je tu monitor, nikoli hodina zvaná, co se nevešlo do včerejšího monitoru. A protože posloucháte monitor, tak začneme tak, jak vždy monitor začíná. Dnešní den je 122. den roku a svátek má Zikmund. Co k tomuto jménu říci? Tak třeba toto. Zatímco dříve bylo jméno Zygmunt velmi oblíbené, dnes je jeho výskyt ojedinělý. I v současnosti se však vítězná ochrana, kterou představuje význam jména, může hodit. Zygmunt může skýtat ochranu sobě i své něžnější polovičce. Mužské křestní jméno Zygmunt má germánský původ. Pochází ze staroněmeckého jména Sigismund. Překládá se ze slov sigi či sí, který vítězství, jako ochránce vítězství nebo vítězná ochrana. Nějak jsem nezaznamenal, že by mužská verze jména měla ženskou přechýleninu, ovšem toto křestní jméno se často používá jako příjmení. Jméno nosil český král a římský císař Zygmunt Lucemburský, syn Karla IV., a také Zygmunt Freud, proslulý rakouský lékař a neurolog, psycholog a zakladatel psychoanalýzy, který se narodil v Příboru. Docela by mě zajímal výsledek jeho psychoanalýzy, kdyby se mu dostali do rukou špičky naší politické garnitury. U nás je celkem 270 lidí se jménem Zygmunt, tudíž je toto jméno na 1229. místě, co se četnosti týče, takže jej nosí každý 142 651. obyvatel naší země. Ale pro zajímavost mohu uvést, že v oblasti Sušice žije 24 317 lidí a z toho tři se jmenují Zikmund, takže výrazně narušují celostátní průměr, protože při tomto počtu obyvatel jej nosí každý 8 105. Takže je to zde 314. nejčastější jméno. A co se týče těch příjmení odvozeného od přesního jména Zikmund, tak těch je u nás 1194, takže je na tisícím stém místě a věkový průměr je 43 let. No a dnes mají také svátek Anastázie, Atanasové, Atanášové a Rity. A ještě dodám, že dnes je světový den tuňáků a kdyby byla neděle, tak by byl světový den ptačího zpěvu. Vzhledem k tomu, že si nejspíš dnes ptáci světově zpívat nebudou, tak se krátce podívejme do historie. Roku 1392 na staroměstském náměstí se pořádal slavnostní turnaj a kratochvilné odpoledne pro pobavení vzácné návštěvy, Bavorského vévody Jana Tchána, krále Václava IV. V roce 1519 zemřel Leonardo da Vinci, italský malíř a vynálezce, který se narodil 15. dubna 1452. V roce 1808, v průběhu napoleonských válek. Povstali proti francouzským okupantům obyvatelé Madridu a tady se datuje počátek španělské války za nezávislost. No a v roce 1815 také v průběhu napoleonských válek začalo jedno z posledních střetnutí tohoto konfliktu, bitva u Tolentína. V roce 1915 během první světové války byla vybojována bitva u Gorlice, v níž německá a rakousko-uherská armáda prolomily frontu s Rusy. Po těch válkách teď něco pozitivního. V roce 1926 vznikla populární loutková postava Hurvínek. A v roce 1938 v Československu proběhly obecní volby, přinesly vítězství extremistických a fašistických stran v pohraničí a částečně i na Slovensku. Roku 1939 se začala stavět dálnice D1 Praha Brno Zlín. Druhá světová válka stavbu dálnice nejprve zpomalila a potom v roce 1942 zcela ukončila. 2. května v roce 1945, v den, kdy Rudá armáda dobyla Berlín a sovětští vojáci vstyčili Rudou vlajku na budově Reichstagu, tak v Terezínské pevnosti pár dní před koncem války popravili Němci 650 příslušníků českého odboje. A k tomu se sluší ještě dodat, že v tento den zvláštní oddíl SS Einheit Josef. Obklíčil a vypálil vařákovi paseky na Valašsku. V roce 2016 byla zařazena do soustavy evropských chráněných území Natura 2000 krajiná oblast Porta Bohemika. A na závěr historického okénka jsem si nechal jedno smutné výročí z tohoto tisíciletí. Dnes si připomínáme deváté výročí masové vraždy v Oděse. 2. května roku 2014 tam našlo pět desítek lidí trýznivou smrt v plamenech nebo na následky střelby. Nejmladšímu zavražděnému bylo 17 let, nejstaršímu 70. Byly to občané Oděsy a kromě ruského původu je spojoval nesouhlas s pučem podporovaným Spojenými státy, ke kterému došlo v únoru téhož roku na Majdanu v Kijevě. Zatímco vyhlazení lidic se už v průběhu druhé světové války stalo mementem nacistických zločinů a v norimberském procesu bylo odsouzeno jako genocida, pachatelé masakru oděských civilistů nebyli ani po devíti letech souzeni a potrestáni. Dnes to máme bez pranostiky a tak už je něco k teplotám vstaženým k druhému květnu. Nejvyšší teplota nedbala na prověřené studený máj ve Stodole Ráj a v roce 2005 vystoupala až na 29 stupně Celzia, zatímco v roce 1935 byla teplota minus 1,2 stupně Celsia. Dnes byl ten úvod poněkud delší, tak už se nezdržujme a vrhněme se do kalných vod mediálního prostoru. Máme na to necelých 52 minut. Na začátku si vezmeme k CZ24 News a podíváme se na událost 22 let starou, leč stále živou. Hádejte, kdo měl největší prospěch z událostí 11. září 2001. Saudská Arábie to nebyla. Nedávno se objevily nové, údajně odtajněné dokumenty, které měla odhalit FBI a informace stran těchto útoků se objevily také v médiích po celém světě. Nicméně, ať už se jedná o jakoukoliv událost, ke které kdy ve světě došlo, je dobré se ptát. Ký bono? Co se týká konkrétně událostí z 11. září 2001, pak je také velmi důležité se soustředit na ta fakta, která byla již dávno odhalena, ale jsou soustavně zakrývána a dokonce cenzurována. Tedy důležité zřejmě není to, co nám přinesou oficiální zdroje, ale co se naopak snaží oficiální zdroje zakrývat a obcházet, jako kdyby to neexistovalo. Zásadní tak jsou otázky, co se stalo s Budovou 7. Proč se našly v troskách budov zbytky výbušnin? Na tyto dvě zásadní otázky, ale i mnohé další, dosud nebylo z oficiálních zdrojů odpovězeno. Saudská Arábie, která nyní figuruje v nových, na veřejnost vypuštěných dokumentech, neměla zásadní motiv pro provedení podobné akce. Styl, jakým Saudská Arábie islamizuje západní země, je poněkud jiný Jde o financování mešit, islámských spolků a podporu migrace či úplatky západním politikům ve stylu Kataru. Saudská Arábie velmi aktivně cílí na džihád západu, ale ve zcela jiném stylu. Kdo měl tedy důvod akci provést a naplánovat? Přelomovou zprávou 9.11 z minulého týdne je, že nově zveřejněné soudní podání z července 2021 odhalilo, že nejméně dva z devatenácti údajných únosců mohla naverbovat CIA. To není tak úplně novinka, protože už dávno bylo zjištěno, že CIA, FBI a nebo další americké agentury prostě museli být nějak zapojeny. Bez jejich účasti by to nebylo možné. Bohužel, ale ne nečekaně, nové vydání nezachází tak daleko. Místo toho svědectví deklarace Donalda Canestrara, bývalého hlavního vyšetřovatele úřadu vojenských komisí, pojednává o pouhém selhání zpravodajských služeb, které vedlo k 11. září, přičemž se zaměřuje především na únosce a jejich pozadí. Podle zprávy Gaineson se soudní spis opírá o anonymní svědectví vyšších představitelů CIA a FBI. Jde o 21 stránkové prohlášení od Dona Kanestrára, vysokého vyšetřovatele úřadu vojenských komisí, právnické osoby dohlížející na případy podezřelých z 11. září zhrnuje tajná vládní oddalení a soukromé rozhovory, které vedl s anonymními vysokými představiteli CIA a FBI. Každé využití anonymních zdrojů by mělo přinést jen další otázky. Ve skutečnosti by každá podobná diskuze o únoscích měla oslovit vašeho vnitřního skeptika. Jména únosců poskytla FBI. Prakticky vše, co o těchto mužích víme, pochází z amerických zpravodajských zdrojů nebo ze zprávy komise z 11. září. Během několika dní poté, co se FBI podařilo použít jejich zdánlivě ohnivzdorné pasy k identifikaci 19 mužů zodpovědných za 11. září, se rychle ukázalo, že nejméně čtyři z těchto mužů jsou stále naživu nikdy nebyli v letadlech a neměli žádná spojení s žádnými teroristickými skupinami. To bylo vysvětleno jako zmatek a velmi podobná arabská jména, ale bez ohledu na příčinu to spochybňuje zbytek seznamu. Vzhledem k tomu, že CIA a FBI jsou nebo měli být hlavními podezřelými při každém teroristickém útoku na americké půdě, Nelze se na nic, co publikují, spolehnout jako na spolehlivé informace a nic z toho, co říkají, by nemělo být považováno za nominální hodnotu. Ani ohledně podezřelých, ani v ničem jiném. Dokument také podnítil obnovenou diskuzi o saudských vazbách na teroristický útok, protože Mnoho agentů, kteří mluvili s Kanestárem, řídilo operaci Encore přerušené dlouhodobé vyšetřování saudsko arabské vlády ohledně útoku z 11. září. Kanestárovo vyšetřování skončilo tím, že nejméně dva únosci z 11. září byli naverbováni vědomně nebo nevědomně do společné spravodajské operace CIA a Saudské Arábie, která se mohla zvrtnout. Obvinování Saudů z 11. září je uznávanou tváří pravdy o 11. září nejméně 15 let. Dokonce i mainstreamové noviny spochybňovaly saudské financování 11. září nebo publikovaly zprávy o podezřelých vazbách mezi Riádem a Al-Kaidou. New York Times o tom před dvěma lety vydal obsáhlý článek. V komentářích Guardianu k 11. září byla Saudská Arábie znovu a znovu zmiňována. To bylo vždy povoleno, zatímco komentáře o zbytcích výbušnin nebo budově 7 byly přísně cenzurovány. Pod množinou žurnalistiky byli vždy ti, kteří vytvářeli složité příběhy prostřednictvím neuvěřitelné analýzy uniklých dokumentů. Nebo vydání nařízených soudem, aniž by kdy připustili možnost, že zdroj těchto informací je může navést špatným směrem. Titíž lidé obvinují konspirační teoretiky, že věci příliš usnadňují. Ale někdy je pravda velmi jednoduchá a i u složitých událostí se obvykle najde jádro příčin, které lze zhrnout do jedné věty. Celkově je jedno, odkud únosci přišli nebo pro koho pracovali. Protože budovy nezbourala letadla. Povídání o tom, kdo a proč řídí letadla, se podobá debatě i o tom, jakou pilou kouzelník rzeza asistentku Vejpůl. Analizovat iluzi není totéž jako vidět realitu. Oficiální vyprávění o 11. září je doslova fyzicky nemožné. Jakákoli analýza 11. září musí začít v tomto bodě, jinak je zásadně chybná. Důležité je, že v prachu byly nalezeny zbytky výbušnin. Důležité je zřícení budovy sedm. Důležité je zjevné zakrývání a podezřelé chování. Byla snad Saudská Arábie tím, kdo měl ze všeho největší prospěch? Zničili snad výbuchy důkazy o bilionech dolarů v chybějících saudsko-arabských fondech? Zveřejnila saudsko-arabská vláda 10 000 stran průhledného krycího materiálu? Vytvářely saudsko arabské společnosti nadále miliardové zisky ze saudsko arabské války proti terorismu nebo invaze do Iráku, iniciované pod falešnou záminkou? Pořádala saudsko arabská armáda ráno 11. září nácvik únosů nebo posastavila normální postupy proti vzdušné obrany? Ne. Nakonec 11. září těžila pouze jedna vláda – pouze jedna vláda byla schopna uskutečnit 11. září, a pouze jedna vláda také 11. září uskutečnila. A nebyla to Saudská Arábie. O válce na Ukrajině nás naše média informují dnes a denně. Pokud mám dojem, že jejich pohled je jednostraný, nechtně někdo vyvede z omylu. Myslím, že je také třeba slyšet druhou stranu. Tak si poslechněte, co píše vzhled RU. Zelenský v pasti vlastních vojenských ambicí Západní média píší, Ukrajina byla nucena zahájit protiofenzívu na vzdory nepřipravené armádě. Západ našel posledního muže pro případ porážky ozbrojených sil Ukrajiny. Ukrajina není připravena na protiofenzivu, ale nemá jinou možnost, tak západní tisk popisuje situaci AFU a Vladimira Zelenského před pravděpodobným útokem v azovských oblastech. Co přimělo ukrajinského prezidenta k takovému zoufalství a proč západní analytici měsíc od měsíce méně a méně věří v úspěch AFU? Ukrajina bude muset zahájit proti ofenzívu navzdory nepřipravenosti armády. Píše o tom profesor Mark Galeoty v britském listu Sunday Times. Podle experta již nelze útok z vojenských a politických důvodů odkládat. Upozorňuje, že AFU poměrně aktivně získává 230 tanků a 1550 obrněných vozidel, které jí byly předány. Stále však chybí systémy protizdušné obrany pro ofenzívu, jak již dříve informoval Zgrad. Na rozdíl od zjevných problémů Zelenskému nezbývá žádné alternativní možnosti. Ukrajina nemá jinou možnost, než přejít do ofenzívy na jaře nebo v létě. Její představitele se tlačí do referenčního rámce. Zelenský zvládá vztahy se Západem obratně, ale aby si udržel podporu, musí prokázat to, čemu Washington říká návratnost investic. Citovala Galeotyho ruská odnož BBC, v Rusku uznávaná jako zahraniční agent. Další problém, kterému Zelenský čelí, souvisí s vnitropolitickými neschodami na Ukrajině ohledně perspektiv konfliktu. Sandy Times cituje šéfa ukrajinské vojenské rozvědky Kirila Budanova, Zodpovědného za sérii teroristických útoků v Rusku. To je dovětek vzhledu. Který je proti jednání s Ruskem a očekává úspěch ofenzívy, píše Komersant. Na tomto pozadí televizní kanál CNN při analýze potenciálu ukrajinských ozbrojených sil píše: Prolomení ruských obraných linií bude pro ukrajinskou armádu obrovskou výzvou. Oficiální představitelé rovněž přiznávají, že AFU může chybět faktor překvapení. Rusko si navíc udržuje jasnou převahu ve vzduchu, a to by mohlo být pro zpomalení postupu Ukrajiny rozhodující. Obecně západní tisk stále častěji píše, že země NATO požadují od Ukrajiny úspěchy na frontě, ale v úspěch samotného protiútoku zřejmě nikdo nevěří. Tak komentátor New York Times. Michael Schwirtz uvedl, že útok Afu Sotva skončí úspěchem, protože ukrajinští vojáci jsou po 14 měsících nepřetržitých bojů vyčerpaní a jejich zásoby zbraní se snižují. Podle severu Politico se Bílý dům připravuje na možný neúspěch Afu, zatímco podle zdrojů agentury Bloomberg řada evropských zemí o úspěchu proti útoku pochybuje. Mimochodem, sám Zelenský už říká, že nemůžeme déle čekat. Moderní letectvo by nám v protiútoku skutečně pomohlo. Už není čas otálet, takže ji zahájíme dříve, než budeme mít západní stíhačky, uvedl na svém kanálu Telegram. Odborná veřejnost je přesvědčena, že Zelenský se na jedné straně dostal do pasti vlastních vojenských ambicí. Nyní musí svévolně poslat ukrajinské ozbrojené síly do protiútoku. Na druhé straně administrativa Joe Biden na prostřednictvím tisku přehazuje odpovědnost za případné neúspěchy na Ukrajince a připravuje tak západní veřejnost na porážku. Z vojenského hlediska vidíme pochybné pokusy o přípravu proti ofenzívy, o které se mluví již téměř pět měsíců. Soudě podle otevřených údajů se AFU nepodařilo schromáždit ani polovinu toho, co chtěla pro plnohodnotný útok. Samostatná otázka se týká západního letectva, o kterém ukrajinské úřady neustále hovoří, ačkoliv jim samotná letadla nikdo neslíbil, uvedl vojenský analytik Michal Onufrienko. Zelenské opozici komplikuje i žár vášní uvnitř tzv. ukrajinské elity. Je to spleť hadů, v níž se každá frakce snaží dokázat, že právě ona by měla být u moci. A protože Zelenskému samotnému chybí subjektivita a všechna rozhodnutí se nepřijímají v Kijevě, mají politici kolem něj spoustu času na vnitřní hádky. Pro Američany je tu také problém. Protože vojenské úkoly pro AFUSEN stanovují ve Washingtonu, mnoho lidí spojuje neúspěchy ukrajinské armády s chybami Bílého domu. Bidenova administrativa se však od toho snaží distancovat. Pokud se pozorně podíváme na to, co zveřejňují západní média, uvidíme, jak tisk systematicky zbavuje Bidena, Pentagon a demokratickou stranu USA odpovědnosti za selhání ukrajinských ozbrojených sil, uvedl expert. Kladou se také příslušné důrazy. Zejména jsme se setkali s prohlášeními, že státy jsou proti tomu, aby se Artemivsk držel za každou cenu a Zelenský prý tuto radu nebere v potaz. To též bylo řečeno o Severodoněcku a Lisičansku. Bachmutský mlínek na maso je také označován za čistě prezidentskou chybu. Píše se také o vnitropolitických hádkách v bankově, jako by tam byl alespoň jeden nezávislý politik, vyjmenovává analytik. Jsem přesvědčen, že státy si dobře uvědomují, jak vážnou chybu udělali, když se hluboce zapletli do ukrajinského konfliktu. Neměli se stavět do čela a říkat, že jsou připraveni Ukrajinu podporovat do poslední chvíle. Nyní se udělala přímá čára. Porážka AFU se rovná porážce Bajdna osobně. Nyní se snaží toto spojení přerušit, a tím se AFU ocitá v zoufalé situaci, zdůraznil Onufrienko. Že se Zelenský dostal do pasti vlastních ambicí, naznačuje i Stanislav Kačenko, profesor katedry evropských studií Fakulty mezinárodních vztahů Petrohradské státní univerzity a expert Valdajského klubu. Zelenský mohl konflikt ukončit před rokem v Istanbulu a to s minimálními ztrátami pro Ukrajinu a s ohledem na zájmy Ruska vysvětlil. Ale nyní pod tlakem Londýna a Washingtonu Zelenský udělal příliš mnoho z toho, co zužuje prostor pro mantinely. Není cesty zpět, je v pasti, Protože západní státy po něm požadují úspěchy na frontě, a političtí oponenti uvnitř země často využijí jeho nejistého postavení, pokud začne jednat proti vůli západu, dodal expert. Hlavní příčina Zelenského problému spočívá v jeho ambicích a okolí, kde každý sleduje své osobní zájmy. Mnoho politiků je přesvědčeno, že Zelenský vede Ukrajinu k naprosté katastrofě. A jeho lavička, je krátka. Zelenský nemůže dosadit nové úředníky na místa, takže vyhlídka, že zůstane bez podpory uvnitř vlastní země, není tak efemérní. Navíc, když se podíváte do amerického tisku, vyvstane zřejmý logický řetězec. Na vrcholu pyramidy zvané ukrajinská krize stojí jestřáby jako Viktoria Nulandová a sám Joe Biden, kteří se ještě v roce 2014 snažili konflikt vyřešit ve svůj prospěch. Později pokračovali v tom, co začali před téměř deseti lety. Upozorňuje politolog. A tady jsou tito lidé, kteří zpočátku určovali setrvačnost hnutí, nuceni předstírat, že případné neúspěchy AFU nejsou jejich vinou. Nechtějí prohrát a tak všemožně přehazují odpovědnost za neúspěchy na Zelenského a jeho okolí a zároveň připravují vlastní společnost na porážku Ukrajiny. Uzavírá Tkačenko. Kdybych byl příznivec eskalace válečného konfliktu, tak bych byl velmi rozčarován. Takhle to, co bude následovat, ve mně vyvolává jen sarkastický úsměv. Tuto zprávu přinesl Breitbart. Breitbart. Italské zbraně dodané Ukrajině nejsou bojeschopné. Zbraně poskytnuté Ukrajině od členské země NATO Itálie nejsou podle kijevských zdrojů mluvících s Financial Times bojeschopné. Účinnost evropské vojenské techniky byla zase spochybněna poté, co se každá jednotlivá z 20 houfnic dodaných Ukrajině z Říma považuje v době jejich dodání za neboje řekl Financial Times zdroj uvnitř ukrajinského ministerstva obrany. To přichází potvrzení z ruských zdrojů, o nich tento měsíc referoval časopis Newsweek, že tanky Leopard 2. Které se už řadu let udržovaly ve skladu a nepoužívaly, nejsou považovány za způsobilé pro ukrajinské bojiště a zoufale potřebují opravy a rekonstrukci. Tyto zprávy asi vysvětlují neustálé požadavky zelenského vlády vůči Washingtonu, aby jim dodal v Americe vyrobenou vojenskou techniku jako dalekonosné, přesně naváděné střely a bitevníky F-16 kdy USA obojí zjevně Ukrajině dodat váhají. Pro vládu Georgie Meloniové zprávy o neúčinnosti italských zbraní nejspíš přichází jako trapas, jelikož ona doma utratila značný politický kapitál podporou válečného úsilí proti Rusku. Meloniová musela nejdříve kvůli schválení dodávek zbraní vymanévrovat námitky obou koaličních partnerů, bývalého ministerského předsedy Silvia Berlusconiho, který je dlouhodobým přítelem ruského Vladimira Putina, a jejího místopředsedy vlády Matea Salviniho, který se také ptal, zda západní úsilí v tomto regionu nespůsobuje více škod lidu Itálie než Moskvě. Jinak populisticky orientovaná vláda Meloniové též podráždila veřejné mínění, když únorový průzkum zjistil, že spousta Italů, 45%, je proti posílání zbraní na Ukrajinu v porovnání ze 34%, co to podporují. Na potenciální politické nebezpečí poukazuje i to, že 47% bratrů Itálie vedených Meloniovou říká, že jsou proti dodávkám vojenské pomoci Ukrajině. Meloniová však dále ve své podpoře Zelenskému a kijevské vládě přitvrzuje, když tento týden argumentovala, že Evropská unie by měla urychlit svůj přístupový proces vstupu Ukrajiny do tohoto bloku ve zrychleném řízení jako odměnu za to, že tato země údajně Evropu brání před ruskou agresí. Ukrajina je bezprostředním předmostím evropského kontinentu, řekla Meloniová ve středu v Římě na tiskové konferenci s ukrajinským ministerským předsedou Denisem Šmihalem. Nejchytřejší způsobem, jak Ukrajině poděkovat za to, co dělá, je urychlit pro ní možnost stát se součástí evropských institucí. Pojďme dál. Dejme si text Rostislava Iščenka, je věnován chystané jaderné provokaci na Ukrajině, tak jak jej přetiskla v překladu Nová republika. Perspektivy jaderné provokace USA na Ukrajině. Jsem hrdý na ruský vojensko-průmyslový komplex. Naučili jsme se vyrábět takové jaderné zbraně, že jejich použití nikdo nezjistí a pokud ano, tak pouze podle zbytkového záření. Tento závěr lze vyvodit z prohlášení amerických armádních činitelů a diplomatických představitelů, kteří uvedli, že USA dodali Ukrajině detektory radiace, aby bylo možné prokázat použití jaderných zbraní Ruskem v případě, že k němu dojde. Představte si, Biden se rádo probouzí a USA jsou fuč. Jen dezorientovaní američané bloudí sem a tam a nechápou, kam se ta Amerika podělá. A zatím je to Rusko, jež použilo svou neviditelnou jadernou zbraň. Pokud však někdo urychleně změří radiační pozadí, pak lze zcela jasně prokázat, že to bylo právě Rusko, jež odpařilo svou neviditelnou jadernou zbraní Spojené státy a potom je dokonce i možné postěžovat si v OSN, pokud ovšem OSN nezmizí spolu s USA. Nějak takto člověk chápe, Ukrajinci zaznamenávají použití o každého kalibru, každého systému FAB, každého dronu, dokonce každého projektu ráže 122 až 152 mm, zatímco použití jaderných zbraní, jak se ukazuje, lze přehlédnout. Pokud ovšem včas nezměří radiační pozadí americkými senzory. Mimochodem, jak poznají, kdy je čas měřit radiační pozadí, když neexistuje žádný jiný způsob, jak zjistit, že Rusko používá jaderné zbraně? Jsou přeci tak neviditelné. Napovědí jim Američané, kdy je čas měřit radiační pozadí, nebo se bude měřit permanentně v každém bodě území kontrolovaných Kyjevem. Věřím, že američané to sdělí opravdu včas, protože celý tento příběh vážně zavání začátkem velké jaderné provokace na Ukrajině. Již mnohokrát jsme psali a řekli, že jaderná provokace je jednou z možností, jak se USA mohou stáhnout z Ukrajiny, nechat Rusko v zablokované pozici a zároveň se vyhnout evropské válce. Například odpálení silné jaderné zbraně v Kijevě by vedlo k radioaktivnímu zamoření celé Dněperské nivy a pobřežních vod Černého moře. Pokud bude odpálena ještě jedna v Dněpropetrovsku nebo dvě menší, v Dněpropetrovsku a Záporoží stane se radioaktivní Dněpr pro ruská vojska nepřekročitelnou bariérou. Myslím, že mnozí už dávno zjistili, že USA nemají ani s ukrajinskými městy, ani s ukrajinským obyvatelstvem slitování. Naopak, čím více bude mrtvol, tím více bude příležitostí obvinit Rusko z genocidy malého, ale hrdého a svobodu milujícího národa. Vzpomeňte si na případy mrtví z letu MH17 nebo na genocidu v Buči, či samoostřelování Donbasu a okamžitě pochopíte, že amerikanofilové jsou ochotni uvěřit jakékoliv absurditě, dokonce i naprosto cynickým lžím, jako byla ta o domě odborů v Oděse. 2. května 2014 v němž se údajně upálili nějací ruští agenti s ruskými pasy. Tuto lež dodnes opakuje oficiální ukrajinská propaganda a věří jí i uvědomělí Ukrajinci, ačkoliv jména obětí nacistického teroru v Oděse jsou známa a všichni byli místní obyvatelé. Ruskému atomovému bombardování ukrajinských měst se bude věřit tím spíš, že americká a ukrajinská propaganda již dlouho naznačuje, že Rusko už dnes nebo snad již zítra použije na ukrajinské frontě jaderné zbraně. Jak zařídit provokaci technicky? Jednoduše. Ukrajina připravuje s technickou a technologickou podporou Spojených států a Velké Británie na květové svátky, včetně 9. května, sérii úderů bezpilotních letounů na ruská města, kde se v tento den očekává schromáždění lidí na ulicích, kteří budou slavit. To zahrnuje i cílení na Moskvu. Je zřejmé, že pokud bude masivní úder být jen z 20% účinný, bude ruská veřejnost požadovat okamžitou odvetu. Ruské ozbrojené síly stejně reagují na každý ukrajinský úder na civilní infrastrukturu i bez požadavku veřejnosti se zvyšující se tvrdostí i rozsahem. Proto lze očekávat, že na masivní úder dronů proti Rusku lze očekávat odvetný úder na celém území Ukrajiny. A potom již nebude obtížné odpálit správný počet jaderných zařízení ve správném počtu velkých měst během příletu raket. Výbuch o síle 5 až 10 kt určitě nezanechá žádné svědky v tak dostatečné blízkosti, aby mohli tvrdit, že šlo o výbuch pozemního zařízení a ne o přílet rakety. Vzhledem k tomu, že většina raket používaných Ruskem může mít jak konvenční, tak jaderné hlavice, a protože podle mého názoru pouze útočné letouny SU-25 operující výhradně na frontové linii nejsou schopny nést jaderné zbraně, nebudou mít američané problém obvinit Rusko podle tradičního důkazního principu highly likely, s velkou pravděpodobností. Co z toho vyplyne? Široká přirozená demarkanční linie, za níž ruská vojska neproniknou, je totiž velmi obtížné, téměř nemožné, zásobovat přes široké radioaktivní pásmo uskupení, které se sice teoreticky může postavit silám několika evropských členských států NATO a neporušené ukrajinské armádě, ale v tomto pásmu jsou navíc zničeny všechny hlavní mosty a komunikační uzly a právě díky tomu by mohli Poláci a Rumuni bez obav vstoupit na celý pravní břeh Dněpru. Stepní oblasti Chersonské oblasti na hranici s Krymem by se staly na dlouhou dobu neúrodnou pouští, pokud by je nezaplavila radioaktivní povodeň kvůli zříceným přehradám. Radiace pronikne do podzemních vod. Krym, jehož západní pobřeží bude zaplaveno kontaminovanou vodou z Dněpru, přestane být lázeňským místem a mekou turistů a jeho ekonomika bude trvale poškozena. Žádný západe evropský spojenec USA se v příštích desetiletích neodváží mluvit o míru s Ruskem a úplné zastavení nejen obchodních, ale i jakýchkoliv hospodářských vztahů bude skutečností. Na příkladu vyhozených severních proudů jsme již viděli, že spojenci USA v Evropě odmítají vidět přesvědčivé důkazy o tom, že zločin spáchali Spojené státy a raději podezírají Rusko, i když je čin spáchán proti nim. O nějaké Ukrajině ani nemluvě. Kijevský režim bude formálně zachován na západ od Dněpru a bude udržován z polských peněz. Malým bonusem bude například to, že celý civilizovaný svět v uvozovkách samozřejmě amerických vazalů bude požadovat po Rusku okamžité jaderné odzbrojení a převedení celého jaderného průmyslu pod mezinárodní kontrolu pod záštitou OSN a MAAE. Odzbrojovat a předávat něco samozřejmě nikdo nebude, ale bude aspoň možné hlasitě a dlouho vykřikovat a týrat vlastní národy ruským jaderným terorismem. To vše by bylo poměrně levné. Cena dvě nebo tři nepříliš výkonné americké jaderné hlavice, dvě nebo tři částečně zničená ukrajinská města, smrt asi milionu civilistů na Ukrajině, další milion bude trpět nemocemi z ozáření, z nich čtvrtina až třetina zemře během několika příštích let. Radioaktivní zamoření rozsáhlých zemědělských ploch a letovisek, Vyřazení tranzitních komunikací a námořních přístavů opět na Ukrajině v oblastech připojených k Rusku. To je méně, než kolik toho američané zničili a kolik lidí pozabíjeli za posledních deset let v Iráku. Odvetného úderu se Washington neobává. Rusko přece nezačne třetí světovou válku kvůli odpálení jakéhosi neidentifikovatelného jaderného zařízení na Ukrajině. A už vůbec nemimo zónu bojové činnosti ruských ozbrojených sil. Riziko je tedy mnohem menší než při pumpování amerických zbraní a vojenských poradců na Ukrajinu a poskytování zpravodajských informací. Účinnost je však mnohem vyšší. A co tedy s radiačními senzory? Inu ukrajinská armáda musí vědět, odkud má bezhlavě prchat. S největší pravděpodobností však USA květnové termíny prošvihnou. Většina ukrajinských vojsk je pořád na levém břehu, stále existuje určitá naděje na jarní ofenzívu ukrajinské armády, i když hrozí, že se brzy stane ofenzívou letní. Do podzimu však už sami Američané předpovídají Ukrajině vojenskou katastrofu. Po neúspěchu ofenzívy budou muset být vojska stažena za Dněpr a nebude trvat dlouho, a podaří se konečně zorganizovat i tu provokaci. Mezitím se Ukrajinci naučí zachytávat neviditelné ruské jaderné zbraně pomocí radiačních senzorů a zasahovat Moskvu pomocí bezpilotních letounů. Dnešní doba je plná harašení zbraněmi, takže i další příspěvek je v tomto duchu. Je tu South Front v překladu prvních zpráv. Rusko posiluje námořní síly ve středozemním moři. Fregata admirál Gorškov ze Severní flotily ruského námořnictva povede stálou pracovní skupinu země ve středozemním moři, uvedla 30. dubna tisková agentura TAS s odvoláním na dva informované zdroje. Po nedávném překročení suéského průplavu se fregata admirál Gorškov stala vedoucí lodí středomořské eskadry ruského námořnictva, řekl jeden z úředníků ruské tiskové agentuře. Druhý úředník řekl, že plavidlo bude ve středozemní moři přibližně dva měsíce, přičemž sporadicky zastavuje v syrském Tartusu, kde se nachází ruské námořní zařízení. Admirál Gorškov, který má výtlak 4550 tun, může být vyzbrojen kombinací 16 pozemních řízených střel Kaliber, nadzvukových protilodních střel Onyx a hypersonických řízených střel Cirkon. Fregata je také vybavena námořní verzí systému protizdušné obrany středního dosahu S-350, známého jako Redut a protiponorkovým torpedovým systémem Parket ENK. Ruské námořnictvo posílilo před loňským zahájením speciální vojenské operace na Ukrajině své stále operační uskupení ve středozemní moři se sídlem v Tartusu. Vyslání admirála Gorškova, které dále posílí pracovní skupinu, přišlo jen pár dní poté, co uniklý dokument amerických tajných služeb odhalil spiknutí ukrajinské rozvědky s cílem zaútočit na ruské základny v Sýrii s pomocí kurdských sil v zemi podporovaných Spojenými státy. Jedním z možných scénářů diskutovaných v uniklém dokumentu byl útok na námořní základnu Tartus bezpilotními, povrchovými a vzdušnými prostředky. A teď z jiného soudku. I když všechno se vším souvisí, na řadě je necenzurovaná pravda. Žadatelé o azyl v Rakousku a Německu: 70% negramotných, dvě třetiny nezaměstnaných. Pamatujete si na rok 2015, kdy nám média tvrdila, že do Evropy přichází samí doktoři a inženýři? Postupně se ukázalo, o jaké doktory a inženýry šlo. Jistě nějaké to zanedbatelné promile vzdělaných se mezi nimi zřejmě našlo, ale podle všeho se jednalo skutečně o značnou menšinu, protože celých 70% nově příchozích je zcela negramotných. Takové obohacení se ovšem díky nedávno odhlasovanému migračnímu paktu a kvótám dřív či později začne stěhovat i k nám. Nebudou mít na výběr. Buď půjdou tam, kam je EU pošle. Nebo nedostanou dávky. Každopádně nové statistiky jen opět potvrzují, že cílem výměny obyvatel je nahrazení původních Evropanů tupou masou. Proč by jinak docházelo k tak masivnímu přijímání negramotných jedinců, jejich uplatnění na trhu práce je extrémně omezené? Německo a Rakousko, tedy sousední země, již došly do bodu, Kdy musí přistupovat k výstavbám nových azylových zařízení, vyhánění lidí z obecních bytů či domovů důchodců a k výstavbě stanových městeček, aby bylo kde obohacovatče ubytovat. Situace je tristní a opakuje se tak rok 2015 ale ještě horší podobě, protože ti, kdo přicházejí nyní, jsou jen zátěží k těm, kteří přišli dříve. Obě země tak přetékají a je jen otázkou času, než začnou, třeba právě na základě nových kvót, toto obohacení odkládat u sousedů. Připomínám, že ve výčtu níže nejsou zahrnuti Ukrajinci, kteří nepotřebují po příchodu do jakékoliv země EU žádat o azyl. Jde tedy jen o Araby, Afgánce, Černochy, Pákistánce a další, většinou muslimy. Sedm let povítačské hysterii zapustila v sociální realitě v Rakousku i Německu kořeny multikulturní dystopie. V Rakousku velká část žadatelů o azyl neumí číst ani psát. Podle aktuálních údajů Rakouského integračního fondu bylo v roce 2022 sedm z deseti imigrantů negramotných, to se týká zejména Syřanů a Afgánců. To neúměrně zatěžuje sociální stát a tím téměř znemožňuje schopnost ho dlouhodobě udržet. A integrační projekty mezi Rakouským integračním fondem a několika velkými společnostmi, jako je Špár, Austrian Post, Mediaprint, Fodora a ISS Facility Management jsou ve skutečnosti pouze appensmentovým aktivismem, například to, že společnosti informují migranty přímo na místě o konkrétních pracovních nabídkách pro lidi s malou znalostí Němčiny. A Německo, migrační destinace číslo jedna v Evropské unii, je také uprostřed největší migrační krize od roku 2015. V loňském roce 2022 bylo podáno 217 tisíc žádostí o azyl. V prvním čtvrtletí roku 2023 bylo podáno již 80 978 žádostí. Nyní je renomovaný výzkumník v oblasti migrace Ruth Kopmans by na poplach. Profesor sociologie a výzkumu migrace na Humboldtově univerzitě v Berlíně neúnavně bilancuje evropský asilový systém ve své knize Asilová loterie. Hovoří o falešných sociálních pobítkách ze strany německé vlády semaforu, a mnoho migrantů přichází pouze pro sociální dávky. Statistiky Spolkového úřadu práce také ukazují, že žadatelé o azyl z osmi nejčastějších azylových zemí původu zůstávají stále častěji dlouhodobě nezaměstnaní. Například dávky v nezaměstnanosti jsou na syrské nebo afgánské poměry velmi vysoké. Kromě toho je zde finanční podpora rodiny, kterou lze těžko získat nekvalifikovanou prací. Statistiky jsou katastrofální. Z těch, kteří do Německa přišli od roku 2015, má jen necelá třetina práci, která jí umožňuje uživit sebe a své rodiny. A vyhlídky do budoucna také připomínají začarovaný kruh. Migrace vždy zvyšuje tendenci k ještě větší migraci. Vzhledem k tomu, že migranti mířili do konkrétní cílové země, další migranti tam jdou stejnou cestou. Ať už legální nebo nelegální. Migrace vede k ještě většímu migračnímu tlaku. Uvádí Kopmans. Blížíme se k samému závěru dnešního monitoru a na řadě je předposlední příspěvek. Ten je z Echo 24. Zvrácený biznis dotací devastuje Česko a nejde to už hodit na Babiše. Když sledujeme další dotační valíky, které se na nás hrnou, je zřejmé, že nebezpečný trend se musí jen prohlubovat. Je nejvyšší čas, aby ho vláda zastavila, aspoň u národních dotací, které nemají s Evropskou unii nic společného. I na něj jdou stovky miliard. Jestliže je někde v rozpočtu místo, kde stát vyloženě vyhazuje peníze, jsou to dotace. Minister financí Zbigněk Stanjura z ODS sliboval ještě před volbami v roce 2021, že vláda i hned po nástupu seškrtá všechny dotace, které jdou přímo firmám. Tehdy jich tam bylo 106 miliard korun ročně. Letos jich zůstalo 76 miliard za jednu z největších černých děr rozpočtu označil velmi ostře právě dotace nejvyšší kontrolní úřad v hodnocení hospodaření státu za rok 2022. To je vizitka vlády Petra Fialy. Tohle už se nedá hodit na vládnutí dotačního krále Andreje Babiše. Jednou z oblastí, kde je možné významně ušetřit, je systém dotací. Z kontrol NKU vyplynulo, že skutečný smysl dotací nahradil formalismus – Čerpání peněz je nadřazeno potenciálním přínosům dotací. Systém stovek dotačních titulů, v jejich rámci se rozdělují stovky miliard korun, se stal neřiditelným a administrativně náročným. Přebujelý dotační systém, v němž vítězí formální stránka věci nad skutečným smyslem a hlavně přínosem dotací je luxus – který si v době obrovských strukturálních deficitů státního rozpočtu naše země nemůže dovolit, upozorňuje prezident NKU Miloslav Kala. Miliardy skrytých stát, bankám a fondům tiká časovaná bomba. Neřiditelný, nesmyslný moloch, kde mizí stovky miliard korun. Navíc stát musí platit úředníky, kteří celý ten nesmyslný systém obsluhují a firmy musí marnit čas, aby se psali žádosti o dotace, které k ničemu nevedou. Je to fakticky jen přerozdělování státních peněz různým zájmovým skupinám. A když už jsme u zemědělců, jejich rekordních zisků a slabé konkurence několika velkých agrokomplexů kombinujících zemědělství s výrobou potravin, kontroloři ukazují přímo na ně a vláda není schopna ty velké agrokomplexy od dotací odpojit. Dalším případem, kdy je skutečnost v rozporu s danými prioritami, je podpora mikropodniků a malých a středních podniků při zpracování zemědělských produktů. Právě k ním měly podle strategie Ministerstva zemědělství přednostně mířit národní i evropské dotace. Rezort pro ně ale žádný národní dotační program nepřipravil. Naopak vypsal program na podporu velkých podniků, z něhož jim vyplatil 1,7 miliardy korun, píše v hodnotící zprávě nejvyšší kontrolní úřad. Znovu stojí za připomenutí, že je to výroční zpráva za rok 2022. Skoro to vypadá, jako by v té době vládl stále kabinet největšího českého čerpače dotací Andreje Babiše. Jenže tohle je výsledek po roce vládnutí kabinetu Petra Fialy, kdy na ministerstvu seděl Zdeněk Nekula, pravá ruka předsedy lidovců Mariana Jurečky. Jenže zemědělství není žádná výjimka spíš potvrzení pravidla. Další obrovský balík dotací jde do ekologie a boje za bezemisní ekonomiku. Jestliže ten předchozí příspěvek byl předposlední, tak ten následující je logicky poslední a vztahuje se k včerejšímu datu. Je tu i nadhled live. 1. máj v dnešní podobě Rozkvetlé šeříky jsou průvodním jevem oslav 1. máje. K němu patřily ještě nějakou dobu ideologicky pojaté prvomájové průvody jako oslava svátku práce, Nicméně historie tohoto dne patří i projevům vzájemné lásky mezi mužem a ženou. Také připomínce vítězného tažení Rudé armády z východu Evropy na Berlín a podobného postupu spojenců ze západu směrem k sídlu důležitých úřadů druhou světovou válku prohrávajícího nacistického Německa. Přidejme ještě návrat jara a v našich končinách předzvěst blížících se dvou až tří měsíců teplého počasí, byť tzv. oteplování planety se projevuje zkracováním tohoto období a je skoro zázrak, že šeříky vykvetou. Květen je tak možno považovat za významný měsíc v roce a i přes snahu na některé výše uvedené jeho znaky zapomenout, patří ke skutečně milovanému období. Má však i své odpůrce. Na prvním místě jsou alergici, kterým pilová sezóna vytváří ze života peklo. Mimochodem, jehličnany právě nyní práší jako zběsilé a první sekání trávy není také ničím pro ně příjemným. Kvete to však mnohem více a naše babičky právě nyní v této době výrobou medu z pampelišek připomínaly pilné včelky. Na venkově tradice pokračuje ve městech díky množství psů louku nepostiženou vysokou koncentrací psích experimentů nenajdete. Alergikům přejeme pevné nervy a prázdné nosy. Dalším, kdo květen nemusí, jsou evropští liberálové. Vítězství především rudé armády nad nacistickým Německem má v dnešní době ještě větší význam – Nacismus se bohužel úplně vyhladit nepodařilo a speciálně na Ukrajině se proti němu dokonce otevřeně opět bojuje. Naše vláda nevysvětlitelně stojí na jeho straně a s ní i řada našich občanů neznajících historii. Zásluhy američanů na ukončení druhé světové války jsou nepopiratelné, nicméně je třeba se ptát, proč bylo mnoho elitních nacistů později v USA nebo s jejich podporou ukryto a později dokonce jim umožněno vrátit se do veřejného života a do důležitých funkcí? Zrovna tak nebyly nikdy potrestány instituce stojící za podporou fašistů v době před druhou světovou válkou a v jejím průběhu, přestože řada z nich měla sídlo v USA. Navíc ze západoevropských a německých společností dodávajících hitlerovskému Německu produkty potřebné k vedení války se později staly významní tahouní německé ekonomiky a z rodin vlastnících je pochází řada pozdějších elitních politiků. Podobné platí o přímých potomcích nacistických pohlavárů. Připomínat tak porážku Německa je jim vcelku nepříjemné, vždyť se to týká jejich rodičů a prarodičů. Evropští liberálové mají však i další důvody k degradaci měsíce lásky. Genderové šílenství zasáhlo svět a snaha nahradit klasickou lásku mezi mužem a ženou vztahem mezi stejným pohlavím naplňuje úchylností celou společnost. Pokles její morálky je natolik viditelný, že dochází k rozvoji kšeftování s dětmi, jejich adopcím páry složenými ze dvou mužů či dvou žen v lepším případu. To proto, že se o děti hlásí dalších jakýchsi cirka 60 dalších pohlaví, která se identifikují, aniž by bylo bráno v potaz to, čím se ve skutečnosti narodila. Klasický model rodiny je tenem v oku všem těm moderním likvidátorům všeho tradičního a tvůrcům změn vedoucích nás do hluboké propasti. Květen se svými polipky pod rozkvetlou třešní, případně jiným stromem, je tak pro ně symbolem nechtěného a šeřík v ruce lidí, připomínající vítání rudoarmějců v pražských ulicích v roce 1945, doslova strašákem. Snaha přesvědčit všechny Čechy, že hlavní zásluhu na osvobození Prahy měli ukrajinští banderovci, byla většinou historiků smetena ze stolu, a odpor proti jejich současným potomkům či příznivcům stoupá nejen u nás, ale napříč Evropou. Jak gender, tak i Ukrajina se postupně stávají vlhkým snem liberálů a špatným pro všechny normálně uvažující lidi zahrnuté do skupiny tzv. dezolátů. Zrovna květen je symbolem toho, co liberálové nechtějí slyšet a znát. Zpět ke květnu. Oteplování planety dle všeho neprobíhá. Letošní jarní studené počasí, o kterém nám i tak bude tvrzeno, že se v průměru jeví být jako nadnormativně teplé, nám zatím moc hezkých a teplých dní nepřineslo. Vláhy je dost, studny jsou plné a tak nám aspoň média hlásí, že Španělsko trpí velkými vedry. Tam o tom sice toho moc neví, ale média přeci nelžou. Navíc přišlo varování, že nás čeká neskutečně horké léto. Upřímně, už bychom si ho po těch letech studených prázdnin zasloužili. Nesmysly, kdy statistici tvrdí, že tomu tak není a poslední léta jsou teplotně nad normálem, už velké části z nás tak trochu lezou krkem. Pravdou však zůstává, že se počasí chová všelijak a je otázkou, nakolik tomu přispívají čáry na obloze v některých dnech způsobovaných podezřelým pohybem letadel. To je na delší povídání. Užijte si dnešní den tak, jak to považujete za nejlepší. Pevní máj je jen jednou za rok. Všechno má svůj začátek a konec. Má jej i dnešní monitor. Ale než se s vámi pro dnešek rozloučím, tak tu mám pro vás jeden citát římského filozofa Seneky. Milujeme ty, kteří nás odmítají a odmítáme ty, kteří nás milují. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia do čtvrtka loučí ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nasledanou.